Dneska tady máme otevírání 5 Star Dropů. Doufám, že nám to vyjde a nepadnou nám žádný špatné věci. Jdeme rovnou na první. Prosím, a tam je něco dobrýho, to bych byl rád. Startoverka na Charlie, to jako jde. To jako docela jde, ale jako mohlo být lepší. Další. Skin no. Mohlo by být lepší teda taky. Takže třetí Star Drop. Pojď, něco dobrýho, pojďme. Lidi, držte mi palce. A pojďme nosem. Další startoverka. Potential satisfaction